Tak na dnešní video jsem sám zvědavej. Uděláme si porovnávačku Kappa a Clia, o kolik vlastně jsou rychlejší v různých úsecích. Takže já jsem si to tady připravil. Srovnával jsem samozřejmě stejné závody, které jsme jeli, což já jsem s Kappem předloni jel vlastně Šumavu a Bohemku, ale nakonec jsem se rozhodl teda pro Šumavu a konkrétně RZ s Debořickou, která se jela úplně stejně. I podmínky byly jako velice srovnatelné a vlastně jelo se to podobně. A co jsem chtěl říct, jo, samozřejmě rozdíl byl v tom, že jsme měli jiný gumy, na Kappu jsem měl Hankooky, na Kliu Yokohamy, takže samozřejmě v tomhle to úplně srovnatelný není. Ale vždycky bude. Byly tam samozřejmě pár nějakých antikatů navíc, co se týče toho posledního roku, ale retardér je všechno ostatní stejný, vzdálenost stejná, takže si myslím, že to je docela srovnatelný. Takže celkově RZ tam měla, to je napsaný, 13,3 km a s Kappem jsem byl pomalejší o 12,1 vteřiny. A řekl bych, že co se týče jako mýho nasazení, nebo našeho nasazení, s Kappem jsem trochu víc tlačil. Určitě jsem to auto jako víc znal v té době a snažili jsme se vlastně urvat, myslím, třetí místo ve třídě 6, takže v té poslední RZ, což byla právě ta druhý průjezd z Debořický, tak to moje nasazení bylo větší v tom Kappu, takže to není úplně srovnatelný, jako celkem to překvapilo. Myslím si, že reálně ten rozdíl mezi Kappem a Kliem je rozhodně větší než těch 0,9 vteřiny na kilometr. Třeba na tom čínovském okruhu to bylo přes 2 vteřiny, jo, nebo kolem 2 vteřin, co jsem se díval. Ale je pravda, že prostě na tom čínovském okruhu jsem nakapujel jako zase už jako špatný gumy, ty jsem dojížděl v předchozí sezóny a zase to je jakoby typ povrchu, který Kliu sedí zase úplně nejvíc, jo, a Kappu úplně nejmí. Takže to je zase jako takový druhý extrém. Já myslím si, že ten reálný rozdíl je někde mezi. Tady těch 1 vteřina je opravdu, 1 vteřina je opravdu jako nejmenší rozdíl, co asi může být. Taky na té Zdebořický docela velká část šotoliny, kde já jsem s tím Kliem vůbec ještě neuměl jet v té době. Takže to určitě by ten rozdíl byl taky větší, jo, kdyby to byl normálně asfalt a mohli jsme prostě jet takhle na tom, na té šotolině jsem jel, jako jsem určitě nejel rychlejš než s Kappem, ale to bylo jako ve mně, ne v autě. Ještě se rychle podívejme na porovnání aut jako takových, co se týče jejich specifikací, aby jsme si to shrnuli. Takže Kapp je 4válec, 1.6 atmosféra, Clio 1.3 turbo, rozdíl ve výkonu nějakých 40 koní a 140 Nm, takže obojí veliký rozdíl. Kapp je o něco lehčí, odhaduju tak o 40-50 kg, nicméně pak samozřejmě záleží na těch věcech, kolik máte benzínu, že jo, jak je těžká posádka a tak, ale to ostatní bylo všechno srovnatelné. A i v obou případech jsme jeli vlastně 2 rezervy, takže v tom je to stejný. Maximálky se hodně lišej, 160 pro Kappa a 185 pro Clio. A co mají teda úplně totožný, jsou pneumatiky. Jenom jak jsem říkal, na Clio byly Yokohamy a na Kappu byly Hankooky. Takže tady máme tady ty dvě srovnání. Co jsem si teda připravil, je přímo start. To bude nejzajímavější, takže je to start Debořický, tak je to nějakých 400 metrů, tak pojďme na to. Takže ten start je, fakt je to úsek, kdy se jede jenom rovně, ještě ten začátek je do kopce, takže ten rozdíl v tom podle mě bude ještě větší. Jsou to jenom mírné zatáčky, mírná pravá, mírná levá. Vidíte, i antikaty jsou postaveny úplně stejně a ten rozdíl rychlosti je obrovský. Nakonec je to tady vidět 2,3 vteřiny. Takže na 400 metrech Kapp je o 2,3 vteřiny vlastně pomalejší jenom na tom startu. No, takže ten rozdíl je teda jako obrovský. Tak pojďme na další část. Další úsek jsem si připravil takovou středně rychlou pasáž. Ta už bude 1 km dlouhá.
A v podstatě je to takový, kdy se jede jako na trojku, na čtyřku, je to tak, já nevím, někde v půlce týrce nebo v první třetině. Takže ty zatáčky se takhle střídají a pak se to zrychlí, pak je jedna táhlá pravá a jede se do kopce a dvojitá mírná levá a pak se jede třeba 300-400 metrů dlouho z kopce. Takže to srovnání bude ještě taky zajímavé. Vyrážíme, první zatáčka je rychlejší, druhá taky, s klijem jsem šel do s klijem jsem myslím nechával čtyřku, s kapem jsem to projel na trojku a je vidět, že teda je to úplně, úplně srovnatelný, tady v té prostřední části jsme vlastně úplně stejně to vidět. No a tady už to zrychlí, už se jde do kopce, takže tady čekám, že asi s klijem něco získáme, ale téměř nic, tady kolem antikatu úplně stejně a z kopce dolů naprosto srovnatelně, takže zajímavý, hlavně z toho kopce dolů jsem teda zase čekal, že bychom mohli jako něco získat tím klijem, ale vidět, že vůbec no. Že prostě jak to jede dolů z kopce, tak to jede stejně. Se tady dívám, 162 km bylo vidět na kliu, že jsme měli maximálku a v kapu jsem asi jel v omezovači, jestli si to dobře pamatuju, takže tady prostě žádný rozdíl, no. Je prostě vidět, že jakmile je to z kopce dolů nebo na rovině, tak ten rozdíl v tom výkonu není takovej a i ty méně výkonný auta prostě jedou rychle, no. to je zajímavý, no, to je zajímavý. Tady jsem čekal teda, že něco, jakoby bychom získali s tím klijem, ale nic. Takže s tím kopcem, ale vlastně máme další úsek. To je vlastně 4. kilometr. A tohle je část, která se jede jenom do kopce. Zase se to táhne po různých, jakoby, zatáčkách, které se jedou celý naplno. Ale je to vlastně, jak to mám, 1 kilometr taky odměřený. Čistě do kopce. A mám to až za, tady byla taková táhlá pravá. Dal jsem to až za ní, protože bylo tam o hodně víc bordelu, když jsme jeli s klijem, když jsem ty videa porovnával. Takže jsem to dal vlastně až za tou zatáčku, ale těsně za ní. Jo, tohle je prostě přímo výjezd. Takže je vidět, že s kapem vyjíždíme na dvojku a s klijem myslím, že už jsem měl trojku zařazenou. A tady je to vidět, tady je ten rozdíl jako patrnej, že už v téhle chvíli vlastně s klim máme náskok, protože rovnou ten výjezd byl větší, tady už mám pravděpodobně, no tady už mám pětku, prostě dávno zařazenou v kliu, a v kapu jsem ji teprve řadil, 162, 164, 165, takže jsem měl před brzděním 165, a no, 2,5 vteřiny, no. 2,5 vteřiny na kilometru, čistě na úseku, kdy se jede rovně, ale prostě se jede jenom, ten kopec zase není nějak jako výrazný, ale prostě stačí, že se jede trošičku do kopce a je to hned poznat. Ale myslím si, že přesně tady ten úsek, kdybychom to porovnali s rally 4, tak zase i tý rally 5 se potom ujede ohromně, že prostě rally 4 tady pojede v omezovači, čím jsem si jako jistý. Jo. Tady zbytek, tady tu poslední půlku pojede úplně v pohodě v omezovači, my jsme měli nějakých 165, jo. Takže jako rally 4 tady pojede o 20 km ještě rychlejší než ta rally 5. Takže to jsou prostě ty úseky, kde ten rozdíl je potom veliký a je to hned, no, to hned. Tak, co tam máme dál? Jo, pak tady mám udělanou takovou motenici, ta je až vlastně za Šotolinou, to je 10. nebo skoro 11. kilometr, to mám teda jenom 400 metrů, sjíždí se z kopce, je tam retarder a taková obočka, hodně bordelu tam je, ale bylo ho tam v obou průjezdech, jo, bylo ho tam i když jsme jeli s kapem i s tím klijem, takže to bude hodně srovnatelný. Takže jsem zvědavý na to porovnání v takovým uším. Tady z kopce dolů jedeme stejně do retardéru, vlastně přijíždíme pomalej vlastně s klijem o trošičku, projetý i retardér byl tak stejně, tady je navíc antikat, hodně podobný, no na brzdách,
velice podobný, tady mi to trochu ujelo s kapem, výjezd stejný, minimální rozdíl. S Kliem jsem tady trošičku dál, ale v podstatě to podle mě jsme získali jenom tady na té poslední rovině a to jenom díky tomu, že mi to v tom kapu trošičku jako zahrabalo a dostal jsem se prostě trochu širší jsem byl, ale jinak je to úplně stejný. Prostě z kopce dolů a jak je vidět, jak se to jako motá, tak ten kap prostě v tomhle jako je dobrý, no. To, že je vlastně jako menší, kratší a asi na mě působil v tuhle dobu jakoby důvěryhodnějiš, takže mi to rozhodně pomáhalo. No a poslední úsek, to je po takovým úzkým, je to i trochu rozbitý, ta poslední část ani ne, to se pak jede hodně z kopce dolů, takže to je takovej úsek už jako hodně na srdce, rozhodně ta druhá půlka, takže zase to bude zajímavý srovnání, takže pojďme na to. Vyjíždíme tak nějak stejnou rychlostí, co jsem se díval. Tady se jde, tady se brzdí až do dvojky, to jsem měl v obou autech, trojka, je tady myslím antikat navíc, ale velice podobný, přehoupneme se přes horizont. Tady jsem měl až pětku v Clio, v Clio jsem jako vždycky v podstatě okval vejš, ale vidět, že to nehraje roli, v kapu vlastně vedu, přestože tady ta část se jela jako celá naplno. Tady už je potom ten asfalt hezký, byl tady jeden antikat navíc Kliem, ale nemyslím, že nás to nějak moc brzdilo z kopce dolů, vlastně vedem s kapem, je to vidět. Tady bylo trochu víc bordelu, když jsme jeli s Kliem, ale mohli bychom to dohnat, tady byl jeden antikat, taky se nic moc jakoby, ale neměnilo. No a je vidět, že s tím kapem prostě tady jedu rychlejš, no. Tady budeme rozhodně ztrácet 2 vteřiny, no. 2 vteřiny na 1,2 km a to pak tady to pokračuje dál, takže prostě to jsem si nes až do cíle, myslím si, že tady jsem 2-3 vteřiny jako s kapem nahnal, no, oproti Clio, takže jako je to vidět, no, jak je to z kopce dolů, prostě ten kap v tomhle jako je fakt dobrý, asi i ohledně možná jakoby nějaký důvěry moje, důvěry v brzdy, který jsem měl, asi se to pak jako změnilo v průběhu sezóny. Určitě jsem se s Kliem jako zrychlil, s kapem jsem tady, prostě ten jsem přesně znal, takže si myslím, že rozhodně jsem tady měl jako větší rezervu s Kliem než s kapem. Byla by otázka, kdyby to bylo na stejných gumách, jak by to vypadalo, ale zajímavý srovnání. Myslel jsem, že tam bude rozhodně teda jako větší rozdíl a nemyslel jsem si, že tam bude úsek, jako kde kap bude takhle jako získávat, jo? Že tady vlastně jako budeme ztrácet 2-3 vteřiny na kilometru. No, to prostě pak vidět, že jsme to hodně doháněli na rovinkách a na nějaký úsecích. No. Takže zajímavý, no. Zajímavý. A uvidíme. Dejte vědět, jak se vám tady to video líbilo. A pokud jo, tak já se pokusím udělat i srovnání vlastně s nějakými jinými jezdci. Třeba s nějakou R2, Rally 4, kdokoliv by měl zájem to udělat, nějaký jezdce znám, kterých si myslím, že by mi mohli ten onboard poskytnout a tak dejte vědět, jestli se vám tady ten formát líbí. Tak jo, díky moc a vidíme se příště, čau. Tak děkuji. Jsme tu, díky moc. Zaplať pambu. Jo. No, o nějakých 5 rychlejší bychom měli být. OK. No, řekl bych, že ta šatolina už byla trošku lepší teďka.